Ahoj, já jsem Maky a vítám také se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Murder Mystery 2. A zrovna se nám asi zvolila nějaká hra nebo mapa, vůbec nevím, která to byla. Ok, je to tohle tam. Nevím, jak se jmenuje. Řekla to úplně totálně zklamaně, je to tady ta. Ne, asi mi to je jedno, protože jsem innocent. Takže tak, takže mým úkolem je jenom sbírat penízky. Okay. A samozřejmě neumřít, nebo umřít dostatečně dlouho, nebo přežít dostatečně dlouho, jo, už někdo zabíjí, abych měla hodně penízků. Jo, a nevíš kdo? Nevím, jenom jsem to slyšela v dálce. Ne. Já byl v kanálu a najednou zjistili zde proti mě nějaká hezká holka, tak já jdu proti ní taky a... Zabila tě. Jo. Takže je to nějaká hezká holka. Okay, no, teďka hezká. Teďka to chci říct. Co je podle Vendy hezká holka? Tak já jsem nechtěla, aby se urazila jenom. Jo. Ne, prostě nějaká holka v modrým. Holka v modrým, jo. Počkej, já jdu najít. Tady jo, má černý vlasy, je teďko venku před těma autama. Dobře. Černý vlasy, fialovej nůž a modrý... Nevím, jo, nějaký... vidím. Jo. Vidím. Zrovna pásku tam přes oko. Po někom jde jako fakt brutálně. Někdo tam už i dokonce střílí. Jo, teďka zabila týpka se zbraní. Super. Pozor, běž pro to. Nestihla jsem to. Nestihla jsem to fakt o kousek, takže já si asi počkáme, nebo spíše si s Vendou počkáme na další hru. Ona vyhrála. Murder nám vyhrál, což jako samozřejmě gratulujem, ale bohužel no. Třeba nám to vyjde i příště. Ne, že vyhraje Murder, ale že konečně vyhrajeme my, což by bylo fajn. Ale samozřejmě teďka jdeme hlasovat pro nějakou mapu a nesmím to zaspat. Jo, bylo by to dobrý. Že jo, ale ty jsi tady taky minule nebyl. To nevadí. Co chceš? Já nevím. Všude jsou dvojky. Dobře, tak dáme office. Zajímavý, že všude jsou dvojky. Co? Nic, radši nic. Já jsem chtěla původně něco na to říct. To jste si možná všimli, že jsem fakt začala přemýšlet. A pak jsem si řekla, ne, radši to vzdej. Jinak všimla jsem si, teďka po hodně dlouhý době celkem točím. U mě je to celkem po hodně dlouhý době, nevím, asi 5 dní, týden, nevím. A slyším na svém hlasu, nebo na svém jazyku pozoruju, že se mi strašně motá. Nevím, jestli to je poznat, ale já to třeba strašně jako... Poznáváš. Jo. A i prostě, jako by ten obrat těch slov je fakt jako katastrofální. Tak ti ho prostě Maky musíme rozmotat. No, a třeba příště to bude lepší. Týpek začal střílet? Očividně jo, jen tak střílí, tak radši k němu chodit nebudu, protože to vypadá celkem nebezpečně. Je to murder z pistolí. Je to murder z pistolí, jo. Jo. Okej. Okay. Tady chodíme s nějakou... A! Ona to je tato holka? Kdo? Ty kráso, holka s černýma vlasama, s černým obličejem, která nemá obličej. Jo, vím. A trošku se bojím, protože ona tady jako je zrovna jako u mě a nevím, vypadá to, jak kdyby se mě tady jako tak trochu... Jsem mrtvá. Tak trochu jakože, jak to říct... zastavila v té místnosti. Nikam nepůjdeš. Jo, trošku mi to tak přišlo, protože stála při těch dveří a takový to, ne. Prostě neprojdeš. Ty tam nepůjdeš. Přesně tak a prostě tady umřeš, jako je to tvoje místo. Takhle jsem se trochu cítila. Nevím, proč nějaký týpe furt po mě střílí. Jo, je to tahle holka. Ne! Taky jsem neprošel. A nebo jestli to měla nějaký test. Tak, neprošel jsem testem. Dobře, okej. Okay. My si teda počkáme na další hru a snad to už bude lepší. Mohlo by být. Opět Murder vyhrál. Dneska asi máme nějaký díl ohledně toho, že Murdrové vyhrávají. Asi jo. Asi zatím to tak na mě působí, myslím si, že i na Vendu. Tak teďka máme opět, ne, skoro všechny dvojky to je. Tak jdeme barák, protože většina lidí to chce. Teď dáme krásně baráček, jinak škoda, že tady je to studio, jinak by tam byly opět krásné dvojky.
Jo. Takže dnešní díl Maky a její krásné dvojky. Dobře. Pěkně. Máme název pro video? OK. Sakra. Že já něco říkám, jinak ano. Vendo, co seš? Nevím. Jak nevím? Počkej, to se uvidí, jestli teďko dostanu nožík nebo ne. Jo, tak to je, že ty teďka jako zkoušíš moji taktiku, jo? Ne, nemám. OK, já doufám, že to není tohleta holka za mnou. Nemáš ho ty? Ne, já mám totiž pistolku. Víš, proto jsem se tě ptala, co seš. Nebo by si mohl být nějaká, jako pokusný králík by si mohl být. Ne, nebudeš do mě střílet. Ne, to ne, jako já myslím, že budeš se... Návnada. Jo, necháš se nahánět a pak tě někdo prostě zabije. To by nebylo dostatečně dobrý? No, ne. Jak ne? Jak ne? To ne. Mělo být automaticky ano. Udělám to pro tebe a rád. Ne. Dobře, tak ne. Nenechám se zabít kvůli Makyně. Jako zatím, všimli jste si něčeho podezřelého? Já teda ne. Já teda taky ne. Co jsi říkala? Mě zabila zase ta stejná holka. Mě taky. Mohla jsi to říct dřív? Kdybys to řekla dřív, tak já jsem jí měl před ksichtem, víš? No, ty jsi neviděl snad moji zbraň tam? Ne. To je pěkně nefér, tahle ta holka. Dělá je, že je kamarádka, pak jako není. Ne, musí se nechat, že se mi strašně líbí ten obličej, vlastně, který není. Chápeme se. Obličej, který vlastně není. A musí se nechat, že jí to zatím všechno vychází. OK, my si počkáme na další hru a tipuju, že opět vyhraje. Necháme se překvapit. Výjimečně vyhrál teda šerif. Konečně. Výjimečně vyhrál šerif, takže gratulujem. Ano. A je to úplně super. Škoda. Mohlo to být fakt, že vyhrává jenom ty murdrové. Jdeme si počkat na další mapu, nebo spíše jdeme volit nějakou mapu a mohla by to být Biolab. Oh, dáme trošku změnu. Teďka jsme měli vlastně baráček, tak teďka tam je taky House 2, Hotel 2, tak dáme Biolab. Hele, více je škoda, že to není Biolab 2, takže by byly další dvojky. No jasný, ale zatím bylo to 5-5, takže uvidíme, co vyhraje. Uvidíme. Prosím. Prosím, chceš Biolab? Ano. Biolab, divný, ale okej. Okay. A? Není Biolab. Mám 10% na murdra. A seš murdr. Hadej, co jsem? Murdr. Ne. Co seš? No, innocent. Když nejsem murdr a šerif už jsem byla, tak jsem innocent. No, nenábej. No jo. Protože já mám pistolku. O, jsme si to vyměnili, jo. No. Takže dělám tvoji návnadu. Já nevím proč, ale mám takový blbej dojem, že Makina je fakt ten murdr. Tak proč za mnou chodíš, když si to myslíš? Nevím. Takže prostě říkej, jo. No, dobře. Budu teda říkat, zatím sbírám krásně penízky a jsem ve sklepě, protože musí se nechat, že tohle je celkem takový ten magnet na ty prachy, protože tam nikdo moc nechodí. Holka! Seš mrtvej? Holka v růžovém. Ok. Holka v růžovém. Skvělý. A zrovna já úplně tam rychle vytahu. A kde jsi umřel? V takovém tom pokoji. Je vzadu. No. Dobře. Sakra, to mě štve tohle. Mami. Teďka uvidíme, kde... Jo, tamhle je. Tak, uvidíme, jestli... Samozřejmě já si neřív vezmu ty prachy, jo. Šla dolů. Jo, ona tady zase vyleze. Hele. Dobrý. Počkej, nebo... Já jsem zabila tu přední. Vážně musela skočit ta holka. Ježiši. Teďka jsem výjimečně vrah, jo, když se to tak vezme, i když jsem byla. Hele, fakt reálně dneska budou vyhrávat jenom prostě ty murdrové a ani jeden z nás, prostě ani já, ani Maky, dneska nám to prostě nejde, no. Jo, trošku nám to opravdu nejde a...
Holka mi tam vlezla, no. Dala, stává se. Reálně to jsou ty dvojky, no. Prostě ne, jsou... ty dvojky. Ne, když jsou dvojky, tak nemáme štěstí. Tak nemáme štěstí, no. Holčina mi tam vlezla, stává se. Hrozný. Takže jako nevadí, asi si spíš počkáme na další hru. Koliká tato je hra, sakra? Třetí? Čtvrtá? No. Čtvrtá! A vlastně pokaždý jsme chcípli. Pokaždý. Ani jenom jsme nepřežili. To je možná, nám to asi říká, že to asi hrát nemáme. A nebo že jsme v tom fakt špatný. Ale dobrý, vyhrál opět šerif. Bohužel jsem to mohla být já. Ale ne. Ani Venda vlastně. Halcmula. Jdem si zkusit ještě teda jednu mapu. Dávám tomu poslední šanci, aby jsme měli sudý čísla, tak budeme mít lichý čísla, pětku. A třeba ta pětka nám něco to. Takže Vendo, vyber si research. Mapu. Okay. Ne, nebo hospital, je to trojka, honem. Dobře, dáme si teda. Není to dvojka. Trojku, ale Biolab taky nebyla dvojka. Jo, vlastně to nevyhrála. Ale ta neměla číslo. Ta nevyhrála. A jo, vidíš. Ta nevyhrála, vyhrála vlastně dvojka, tak si dáme trojku a uvidíme. Počkejte, že teď si dáme trojku, jo. Dneska dáme trojku. No teďka si na ní šlápnu, na tu trojku. Ježíš, Maria. A? Tak. OK. Počkej, mě jsem se vlastně vzpomněl. Hned na začátku, než jsme předtím natáčeli, tak no. Vlastně já jsem, byla ta mapa. No. A já jsem tam přežil. No, ale já jsem ji netočila, takže to se nepočítá. Jo, nepočítá, ale když to tak vezmeš, tak jako by nebyla to dvojka. A vyhrál jsem. No. Dobře, jo? Tak uvidíme teďka, jestli vyhraješ. A teď, rip. Nebo spíše přežiješ, než vyhraješ, ale přežiješ. Zatím teda nikdo nezabíjí. Vlastně minule, když jsme tuhle tu, jak Venda říká, že jsme to hráli, tak tady byl nějaký kluk. Tak ale... měl zaplý rádio, mám vyplý rádio. Jo, ono už nikdo nic nehraje, ale teď jsem si vzpomněl, jak jsi řekla to přežiješ, vyhraješ, tak přežiješ, vyhraješ, to se rýmuje. Ne? Dobře. Jinak viděl jsem tady nůž, už jsem tady viděl nůž, jak byl zaseklý v něčem. Zaseklý? Je to Vicky Land, prosím tě, červený triko jako já a prostě zabijí. Jo, tady je mrtvoli. Kudy jsem prošla? Jo, dávej si pozor. No to je super, ale já nevím její celý obličej. A. Jednoduše, když ho potkáš, tak prostě... Když má potkáš... to uši? Ne, já nevím. No je to kluk? Jo. No, tak ten už za mnou párkrát šel, ale ještě mě nezabil. Ale má dobrý ten, má dobrý... Nechá vás Machiavendo, jak jste říkali, v trojce. Tak je to v cajku a můžem hrát. Hej, hustý. Výjimečně už si mohl nás zabít, pokud na to koukáš, tak tě zdravím. A teď už samozřejmě zabít můžeš, protože celkem dost se jich už zabil a nejsme jako první na řadě. Oh. Ale někdo ho už pifnul, protože očividně se trošku prozradil. Jo. Nevadí, ale musí se nechat pátý video, byla to třetí, jakoby... Hospital 3, chápeme se jako třetí to. No a přežili jsme, no tak, vidíš? Tak přežili jsme a mělo to asi něco do sebe, tím pádem tady to hezky končíme. Doufám, že jste si to užili, tohle ten takový failovej díl, bych řekla. My se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.